Mariane, ty jsi vlastně absolvoval přípravu, zkoušku vlastně na Slovensku za Leeds United. Kolik si toho odehrál v tom zápase a jaký máš z toho dojmy? Odehrál jsem první poločas a já osobně jsem mal z toho dobré pocity. Zeptám se na to, na ten tým, ve kterém si tam hrál, byla tam nějaká slavná, známá jména? Myslím si, že tam byl velmi známý brankář Kasper Schmeichel, který je slavný syn známého Petra. Ještě se ptám na to, co klub měl o tebe zájem, bavili jste se o tom, co bude dál, přece jenom slyšel jsem, že tvůj výkon tam byl hodnocený hodně pozitivně, jako výborný. Jako jsem povedal, mal jsem já osobně z toho celkem dobré pocity, jak to nebylo úplně bez chyb. Ale ohledom tohto manažer tohto týmu se rozprával s mojím manažerom a vlastně můj manažer mi povedal tak, že som nesklamal určitě, že som odohral dobrý zápas, ale že keď si to vezme takto spätne, že kvalitou to môže porovnať s niektorými svojimi hráčmi v kadri, takže to zatiaľ nie je nič konkrétne. Ty sám si asi nečekal, že to bude tak rychle směrem do druhé anglické ligy, je to tak? No určitě nie, bol som prekvapený. Zeptám se na to, co se bude dít teď tady. Čeká vás za pár dní první ostrý zápas, první ligový zápas. Jsi nervózní? Tak nepovedal bych, že nervózní, skôr se těším, protože ligu jsem dlouho nehrál, jsem vypustil celou jarnou část a jsem rád, že se můžem zase těšit na ligu, že je to zase tu.